Ahoj, děti! Stranu 12 nadepsanou B1 zakončíme třetím cvičením. A jako již tradičně, nejdříve přečtěte zadání. Správnou možnost označ křížkem. Podobné zadání, jako bylo u druhého cvičení. Tak se podíváme, jestli to odpovídá úplně. Tady vidím, ale ne už otázku, jenom větu a mám určovat, jestli ano nebo ne, jestli je pravdivá. Dobře, takže větu nebo můžeme říkat i výrok. Přečtu. Číslo 18 je o čtyři jednotky větší než číslo 11 ale tohle bude chtít asi že si označím důležité informace v té větě takže číslo 18 je o 4 jednotky větší než číslo 11 já tedy budu 18 porovnávat s 11 18 je větší než 11 takže to je pravda Tohle je pravda, ale ještě musím zjistit, o kolik je větší. No, jak se to zjišťuje? No, když od většího čísla odečtu menší. Takže 18 minus 11, hele, už víte, jak si můžeme pomoct. Tady jsou desítky, že jo? 8 minus 1 hrvná se 7 a pozor. Takže o čtyři jednotky, m -m. kdyby tady bylo napsáno o 7. Jo, tak by to pravda byla. Takže tentokrát já musím tady označit, že tento výrok, tato věta, z části pravdivá je, že je 18 větší než 11, ale ne o 7, ne o 4, o 7, pardon, takhle. Tak fajn, tak to máme. První řádek na ukázku, no a vy se pustíte do těch dalších řádků samostatně. Prosím, přerušte video. No a potom si porovnáme své úvahy, své myšlenky a taky svá řešení. Tak máme, přemýšleli jste jako Matýsek, tak na co jste přišli? Uvidíme. Druhá věta, neboli výrok. Číslo 14 je o tři jednotky větší než 11. Co jste porovnávali? Čtrnáctku s jedenáctkou. Čtrnáct je větší než jedenáct, takže tohle to je pravdivé. Ale teďka, jestli o tři jednotky. Takže, poste začali odčítáním. Od většího čísla odčítáme menší, 14 minus 11 rovná se ano, 3. Takže i tato informace je správná, takže tam je správné úplně všechno. Zaškrtli jste ano, bezva. Jedeme na další řádek. Tam čuju nějaké překvapení. Číslo 15 je o dvě jednotky menší než číslo 17. Takže tady jste porovnávali 15 se 17, Tak, porovnáme, ano, 15 je menší, takže tohle je pravdivé, ale pozor, je to menší o dvě jednotky s tím odčítáním. Ale teďka, jak jste, jak jste sestavili ten příklad? Mhm. Od většího čísla odčítáme to menší. 15, ne, minus 17, obráceně. 17 minus 15, tak, jak to je tady napsáno. Tak, a to se rovná, zase, zase, zase jste si mohli pomoct, rovná se 2, takže i tohle je pravda. 15 je opravdu o dvě jednotky menší než 17. Takže i toto je správně. Tak, a teďka poslední řádek. Každá desítka má 10 jednotek. Tak já nějakou zázorním 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Tak, když jsem znázornil 10 jednotek, mám desítku. No, kdyby tam bylo 9, tak to by byla devítka. Tak to by nebyla desítka. Takže no ano, na tom není co vyvracet. Každá desítka má 10 jednotek. Tak, a je to. Je to pravda. Protože jinak by to nebyla desítka, když to nemá 10 jednotek. No, takže já jsem takhle přemýšlel, Vybral jsem tahle ty možnosti, no a je to správně? Je to správně. Takže všechno svítí zeleně, no a co vy? I tady u toho jste, jste to vyřešili správně, jestli ano, tak teda opět klobouk dolů, no a připomněli jste si, jak se určuje větší, menší a také, okolik je to větší a okolik je to menší.